Tak jo, tak a zdravím u dalšího videa. Tohle to je vlastně poslední vlna od Fierce Creatures. A připravil jsem si, myslím, že za to nejsou nejlepší v podstatě raptoři jako takový. To znamená, že jsme raptora, jako myslím, že raptoři rodinou, takže raptora. Spinota suchuse, peritátora a ta spina, ta sinatora. Betlo. Začnu klasicky raptorem jako takovým. Když přemýšlím, že tam nemám nic moc jakoby na swap. Když vlastně mám posledního. Takže Tyrannosaura, zkusím to bez unik. To je docela těžký, takže snížím samozřejmě útok. To už asi nedorazím, ale předpokládám, že použiji ten svůj nejlepší útok. Jsem mám tesnický, protože ty zlatý skoro nikde nejsou. Takže tady jsem u docela frekventovaný silnice. Jo, klasicka zabijem. Takže Tyrannosaurus dám. To je super. Tady co tam přinese? Gorgosaurus. Takže abychom měli tak hnedka instastun, já doufám, že jde. Dobrý. Tak pak snížení útoku, aby nám nedal takovou ránu. A myslím si, že bude stačit potom už klasický útok. Jo, bude, bude. Teď je to nejtěžší, což je Tyrannosaurus, mám za sebou. A teď dám vlastně ten největší ranu, kritika. Mohl jsem dát sice spin, ale čím jsem si z toho později, ale nechci moc riskovat navíc. Tak, krása. Kritika vyšel. A teď už stačí v podstatě třeba spinota suchus a vlastně jeho nejsilnější útok, kritika zvýšení. Což by měl dát nějakých třeba až 2000, ale 2500. 2000 jsem počítal s kritikalem. Tak jo. Takže opravdu stačí mít raptory a vidíte, že i bez jediný uniky to v podě zvládnete. Takže raptoři, jasná výhra. Díky moc za sledování, snad jsem pomohl a čaute.